Čusík, vítejte u dnešního videa a dneska tu máme vlog, jak už z nás poznáváte. Mluvám se za hluk, protože jsme v vlogu a tady hraje zpěvák, na kterého jsme vlastně přijeli na Krištof Camp a už vlastně tady je a hraje a můžete to slyšet. Tak pojď hledat břeh. Než tam dojde dech. No prostě jsme tady na Krištof Campu, který je vlastně od pátku do neděle a jsme tu s Karčinou rodinou a s mojí rodinou a vlastně to budu točit tohle video postupně, nejdřív pátek, sobota, neděle a užijte si to a ještě nejdřív vám ukážu místnosti, který prostě tady máme v pokoji, jsme v hotelu, ve skále, nebo nějak takhle. Takže máme záchod, mísa, tak tohle tady máme a teď se přemístujeme do chodby. Chodba. No my taky asi pak budeme. Budete odpočívat teď, jo? Teď jsme na balkóně a Klárka vám řekne ahoj. Tak chápeš to, že krajčo? No chápeš, už to je krajčo. Prostě. Už to zkouším. Peťo, pozdrav. Já vás fotím, Maru. Já No, vás ještě ty. Čau. Tady máme místnost, já spím na ty jednotlivý a je to super. Už jsem po čtvrtý na něm, takže už se těším. Po 4krát. Ještě ještě. No, takže takhle to tady probíhá, televize a takhle. A budu vám to točit, takže zatím čau. To běžíš, jako když stoupáš skrz a horový šípy ucítíš, jak se ti napne hrud. Tak vidím, že vlastně první deky už jsou jakoby, to je smůla, co? Pravda. Je to pravda, přijela jste skoro první, dala jste si tam deku, že? A vy všude kolem moře, než pustíme se a než nám dojde dech. Pro všechny dekaře! Sedinou se nedáme století. A když ji nechytnem, tak až mě odletí. Takže máme tu konec večer prvního dne, což je pátek a docela jsme si to užili. Vlastně už máme podpis na ruce, já vám to ukážu. Podpisy na ruce máme a pro dnešní den to je zatím všechno. A dobrou noc a uvidíme se ráno v druhém videu. Dobrou!